Po porážce s Azerbajdžánem u mikrofonu České televize Michal Kruk a Kamil Švrdlík. Michale, co rozhodlo ten zápas? Tak rozhodl rozdílový hráč Moses, který opravdu podal dneska super výkon. Viděli jsme ho hrát v Debrecenu, kde hrál pravděpodobně na 50%. My jsme se de facto na tenhle ten styl hry připravovali a musím říct, že dneska vyhrál prostě lepší tým. Ten podstata byla v tom, že hráli výrazně efektivněji a prostě udělali méně chyb a po zásluze dneska vyhráli. Kamile Mousese, kterého trenér označil za rozdílového hráče, jste bránil po většinu času vy. Jak moc těžké to proti němu bylo? No tak bylo to těžké, my jsme se jako na něho připravovali, že on takhle bude hrát, že to bude hrát vlastně sám na sebe, nebo bude se co nejvíc tlačit. Já myslím, jako dal hodně bodů, ale já myslím, že jsme měli šanci na to, kdyby jsme hráli víc, jako měli lepší efektivitu útoku, že bychom je prostě přehráli tím, že bychom dali těch víc bodů. No. Jako, je to škoda, ale dopadlo to takhle, ale pro nás nic, pokračujeme v turnaji dál. Mousese je samozřejmě Američan, Azerbajdžán reprezentuje, protože získal místní pas. Jak vy se tváříte na tenhle institut změny občanství? Já myslím, že je to úplně jedno, dnešní svět je takový, prostě každý ať hraje, kde chce a naopak si myslím, že to zvyšuje kvalitu hry a dává tomu celému 13 konkrétně dynamiku, takže já jsem s tím naprosto v pohodě. Kamile, hráli jste proti domácímu celku, sice na kurtu číslo 2, možná trochu nečekaně, ne na centru, ale na menším kurtu, ale přece jen tady byla dobrá atmosféra. Jak jste to vnímal, tu podporu domácího publika pro domácí tým? Tak jako slyšel jsem to, tak tady není to hodně velký tribuny, vlastně sešlo se, není to jako hodně lidí, ale vlastně je to na menším prostoru a jako cítil jsem, že je hnali dopředu trochu, bylo to cítit. Ano, díky za rozhovor, ať se daří.